Takže ahoj lidi, já bych vás chtěl uvítat u mého dalšího videa a tentokrát to bude reklama na takový server, který se jmenuje... no, to jsem trochu nepochopil, ale každopádně IP adresu budete mít v popisku videa. Admin tým je tu dobrý, majitel je v poho, všechno OK a je tu spawn, jenom já si zvětším render distance. No, je tu spawn a tak. No, takže káme mode 1. Omega si musím dát střední aspoň tak. No, tady je farma na prasata, farma na toto. Tady si můžete koupit VIP. Tady máte prostě obyčejnou plochu. Ale někde i tady potom se můžete odportnout. To vám napíšu ještě do popisku videa, jak. A tohle je jen taková menší reklamka na takový, tady na tento serveriáž. A to je tak všechno, co bych vám chtěl ukázat. Tady už můžete vidět, že tady už začíná tady je farma, silnice, lesy, silnice. No a každopádně všechny uvidíte na serveru. IP vám dám do popisku, tak zatím ahoj.